Přesně těch 5 životů mohl chybět. No a jelikož jsme skončili brzo, tak my se půjdeme podívat ještě na další duel, a bude to duel John Cole proti Blue, a John Cole vede 1-0. Takže je tady Blue pod menším tlakem, aby vyhrál tuhle hru, jinak bude mít problém. Kouma na stole, to je většinou game over, obzvlášť když Sultai má kolik 13 životů, 2 tokeny už. Teď si jenom potřebuješ dát trochu pozor, abys nedostal někde Embercleavem, případně Akroan War na tu Koumu. Chceš to udělat tak, aby si se teďka nějak neunáhlil, že jo, můžu začít trochu víc tlačit, nechám si do bloku jenom jednu potvoru, když tak to můžu seknout. Teď už v podstatě jenom víš, že když ta hra 2-3 kola bude trvat, tak ty v podstatě nemůžeš prohrát. Ty si těch tokenů uděláš tolik, že prostě i kdyby ti to soupeř na to kolo 2 tím Akroan Warem sebral, tak už jsi udělal ten board tak velký, že se prohrát fakt asi nedá. Stejně tak máš v ruce ultimátum, Jorion ti dokáže blinknout teďka tu Koumu, že se jakoby odtapne. Teď už se asi nedá jako moc to zahrát špatně nějak, nebo není tam moc. Není tam nějaký zázračný tutek, co by to mohlo točit. Mochrem, to mi připomíná tady s tím, že můžeš v podstatě zahrát cokoliv z té ruky a tak. Teď jsem viděl nějak na Redditu, že někdo udělal mythic na aréně tím, že každý kolo hrál tu levou kartu v ruce. Máš 5 kart v ruce a každý kolo zahraješ tu kartu, co je úplně vlevo. Která svítí. A trvalo to tomu člověku asi 90 zápasů nebo tak něco, že udělal mythic prostě s touhle strategií, že snad to naprogramoval nějaký bot nebo něco takového. Byla to teda nějaká fritka, že nějaký monored, že to nebyl nějaký deck jako Sultai, kde by to asi úplně nešlo, ale že se tohle dá v Magicu udělat, jako to je příjemně vtipný, no. Jo, tady. Nemá už jakoby čím, i kdyby si zase nastekoval deck, tak tam není jako co. No a tak jdeme do třetí hry, takže třetí hra znamená ještě jednu možnost sideovat. Těžko říct, jestli hráči budou něco měnit, přece v těchto mečech většinou už ten první side jako nastolí hodně karet. Já tady vidím Klotis v sideu, Klotis je dobrý proti Sultai, přesně protože ta hra trvá takhle dlouho a má tam najednou Sultai má hodně toho removalu a ne vždycky tady v 7. kole to ultimátum, samozřejmě hrajou 80 karet, takže ne vždycky to ultimátum máš na té 7. maně. Ta hra trvá dlouho a Klotis je právě karta, co sedí v té hře a každý kolo, tady máš drain za 2, občas si můžeš dát manu navíc, když chceš něco vyndat dražšího. A je to indestructible, takže ti soupeř nemůže na to dát žádný sweeper, nemůže ti dát ten power word kill. Fakt je to takový, že se to jako nezdá, že by si řekl, neútočí, to tady bude sedět, nic moc to nedělá. Ale je to fakt karta, co v tom matchupu je extrémně jakoby otravná pro ten Sultai, protože ty fakt nemáš v tom deku, kromě Kiora bez The Seagut, kromě toho třetího levelu, kdy kradeš ten permanent, tam nemáš jak se toho zbavit. A fakt ty dva životy, každý kolo se to nezdá, ale nasčítá se to trochu tady někde. Stopro. Jede jedna dvojka Magda, lentička k tomu se projela. A nevypadá to jako karta, co by se možná chtěl tady proti nějakému ramp kontrolu, ale určitě se to, jo, se to nasadit dá. Už jsme viděli předtím, kdy Gruul se zasekne, tak v jednu chvíli prostě je nejlepší investice mířit na něco takového dlouhodobýho, co ti může přinést ovoce prostě postupem času. Teď je John Cole na play, to znamená, že bude mít příležitost zatlačit, a tomuhle říkám docela dobrý začátek, 3 one dropy, to je to, co chce Gruul dělat, a na příští kolo má připravený i Gianty, takže se dostane k nějakým kartám. A na 2 manách tady může Blue maximálně vytasit jeden removal, což je furt dobrý, protože Innkeeper je přece jenom zdroj karet a toho se chce zbavit. Tohle je takový ten právě start toho Gruulu, který chceš mít. V začátku ten Innkeeper většinou v této situaci bych ho asi nechával v ruce, protože si chci v tom třetím kole zahrát Innkeeper plus Bonecrusher Giant dohromady a mít zaručen, že si líznu tu kartu. Takže položíš toho Innkeepera na stůl, pořád máš prioritu ty. Není to, že by tam soupeř někde mohl do toho vložit nějaký ten Heartless Act nebo něco.
tím, že máš prioritu ty, tak si hnedka lízneš kartu z toho Bonecrusher Gianta a díky tomu, že už máš dva sentinely, tak máš zaručený, že si hnedka lízneš tu další kartu z toho Gianta, protože máš přístup ke čtyřem manám. Takže tam by se mi bývalo trochu líbilo, možná nechat si toho Innkeepera v ruce, na druhou stranu takhle John Cole si řekne, OK, budu tlačit trochu víc, prostě jedu agro, soupeř třeba nebude mít sweeper nebo něco, a sice budu mít o kartu míně, ale třeba dám o damage 2 navíc a bude to ve výsledku hrát roli větší. Jo. No a jediná věc, kterou se musí John Cole samozřejmě obávat, je Extinction Event v ruce Blůčka, který to bude moc vykásit až příští kolo. A vymaže mu tady techy miniony a zbyde tam Magda. Takže pravděpodobně udělá Hardness Act. A Crippling Fear možná ještě lepší. Crippling Fear, ano, máš pravdu. Minus 3, minus 3 všemu. Minus 3, minus 3 všemu, co nejsou trpasíce. To určitě ne. Magda už dělá druhej treasure a tady John Cole určitě ví, že nechce dál budovat stůl, protože je jasný, že to dostane sweeper. Tady jde o to jenom protlačit co největší množství damagem. V tomhle mě napadla zajímavá věc, jak říkáš, minus 3, ne trpaslíkům nebo něco. A jak Kouma dělá tokeny, tak tokeny jsou serpenti. A Kouma říká, sacrifice-ni serpent a dej si indestructible nebo tapni nějaký permanent. A Jorion má creature type serpent, což je fakt zvláštní taková jako interakce. Určitě se mi jednou někde na začátku toho formátu, kdy se ta Kouma začala hrát, stalo, že jsem si říkal, dobrý, super, nemá žádný token, už můžu hrát tady ten Heartless, tak pohoda. Jenom si říkám, počkej, co se stalo, jako jsem cíloval Koumu, ne toho Joriona přece, nebo co se to tady stalo, za nějaký bug nebo něco. Pak mi došlo, co jsem udělal, říkám, jo, aha, tak to je nic moc, jako. To je dobrý perk, no, to určitě. Takový sneaky věci, které prostě, když si nedáš pozor, tak tě můžou extrémně potrestat. Jakmile jednou zjistíš, tak už to ale i zvládneš zapamatovat teoreticky. Když jsi říkal Jorion, to byl nějaký dragon, nebo nějaký prostě něco takovýho, nějaký takovýhle crazy creature type, no, serpent. Překvapí. John Cole nechává Bonecrushera v ruce, přijel si v pohodě. Dáváš ten další kolo, kolik 8 damage, 2 z ruky navíc je 10, z toho jednoho života už dokážeš většinou toho soupeře nějak utlouct. Tady přijde Crippling Fear, hodně výživnej. Jo, jo. Na druhou stranu přesně, seš na draw, měl si druhý kolo removal, ve třetím si teda nic nezahrál, a stejně máš 11, už si dáš 4 za 1 sweeper ve čtvrtém kole, a i tak se vlastně odtapneš do pátého, budeš mít 9 a na stole jsou dvě potvory. A tady... Fakt ten rozdíl play draw je extrémní, a tady to bude tak ještě, jestli Blue bude vůbec jako stíhat, odpovídat na všechny tyhle věci, než si třeba John Cole zvládne líznout nějakou tu kartu, která potom bude sice zbržkou, ale zvládne tam dát těch posledních pár damage, buď nějaký Manland, Akron War, Goldspan Dragon, Klotis, jo? Ze sedu. A tady přesně je důležitý mít toho Klotise třeba, tam jak byly 4 patvory na stole, ty by si byl hrozně rád, kdyby jedna z nich byl ten Klotis, místo Bonecrusher Gianta. Protože by tam furt seděl na tom stole a dával by každý kolo 2 damage, přes nějaký sweepry, je ti to úplně fuk, nic to nedělá, Binding nic nedělá, Verdict nic nedělá. A je někdy lepší, i když to neutočí, že indestructible. Myslím, že proto tak oba Klotise stejně dal John Cole do main decku. Takže už asi víc pro to nemohu dělat. Škoda, že mu je nepřišla, ale nemá ani Manlandu, takže... Nebo, ano, nemá Manlandu, takže tam nemá žádný zdroj dalšího damage teď, až si táhá Manlandu. Já myslel jakoby v decklistu celkově, já jsem si říkal jako... Ne, promiň, sedu, jakože má jenom dva chápu. A dva, myslím, že jsem je viděl, že je dal jako do toho mainu. Ale teď už bude nejspíš moc pozdě zase, no. 9 životů, teďko Gruul nic neudělal tohle kolo. Když se dostane na stůl Warringlex, tak je jedna věc hrozně důležitá a to je ta, že Akron War nemůže dostat jakoby další level, když přijde do hry. Takže sice zahraješ Akron War, ale máš enchantment za 4 many, což vůbec nic nedělá. Takže jedna z těch jakoby nejdůležitějších karet v tomhle matchupu, co dokáže odpovědět na toho Gargarota, na Warringlexe, na Joriona nebo cokoliv, tak v podstatě nic nedělá díky tomu, že je Warringlex ve hře. Jasně, tady přijde reanimace, která bude instantně jako zabitá. Potom co si fečne Blue z Fabled Passage, pravděpodobně Swampu.
a bude si, no, může cokoliv, samozřejmě tam má triomu a vypořádá se s touhle zemí, ještě než zautočí, aby neudělal token navíc a je to tradování přesně jedna za jedna, co Sultaj teď bude naprosto vyhovovat, protože má card advantage a pořád jeho mana base přece jen trošku bude růst a chce se dostat ještě na trošku víc many, no to, aby měl jistotu v té hře. Takže přichází ze strany Johna Cole a už asi jediný, co může udělat, a to je zahrát si Landu z ruky, obětva Treasure Token, aby tam dostal alespoň něco, 3 jednička přece jenom, když soupeř má 9 životů, umí zahrozit, ale Blue má odpovědi na ruce. Je to Binding the Old Gods, který dá remove a příště ho zase vyrampí. John Cole pro jeho smůlu si líže na oplátku další Shatter Skull, který nemá využití z jedné strany, z druhé strany je to jenom Lenda, takže si nechává tajného žulíka v ruce. Blue teda přes Binding najde zemi a možná si i blinkne Binding. Může začít zkusit možná ničit zelený zdroje, soupeře, i když to je non-land permanent, viď? Jo, no, jo, no, tak to by bylo, to by bylo přestřelený hrozně, no, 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 právě. Bys vyrampil rychle, asi, jo, to, jo, ne, jo. To ne, to ne, žádný takový. Takže bez cíle si jenom blinkne. Takových karet už se ani moc právě jako nevydává, že dřív právě fungovaly karty jako Counterspell, Sinkhole, Stone Rain, ale pak vlastně Wizardi zjistili, že lidi se chtějí jako pěkně zahrát, jo. A ne, aby mi někdo zničil všechny země, já mám 7 karet v ruce, nemůžu nic zhrát. A s Counterspellem to bylo to samý, že jako strašně dlouho vlastně nebyl legální na Modernu nebo na Extendedu tím, že prostě lidi nechtěli, tady jsem zainvestoval do nového tronu a tady mám Karna konečně, tady vyndám a ty tapneš 2 many a hele, sorry, to ne, prostě, že jo. Hapečkový Counterspell z masek nějaký. Jo, přesně, přesně. Který ho hraješ 20 let, protože jo, prostě jo. Je to furt dobrý. Takže to je pravda. V dnešní době už se jako landy moc neničej a když jo, tak to je většinou jakoby třeba znič zemi a soupeř si najde místo toho basic nebo něco, že jsou taky jako odpovědi na ty non-basic landy, na ty manlandy. Ale ne, že by si přímo někde strip minou tam někomu dával hnedka, jo, nemáš země, to je smůla. Mm-hmm. No a tady asi není moc co vymýšlet ze strany jak Blue, tak Johna Cole. Blue jednoznačně putuje za vítězstvím, má už kontrolu nad situací, 9 životů zní docela komfortně, není tam žádná manlanda, nejsou tam další hrozby od Johna Cole. Nepodařilo se mu dostat ke Klotisovi, drak je tady dobrý, protože Blue je zatapaný, ale když drak zautočí, tak to bude znamenat, že John Cole příští kolo zemře na protiútok. Takže to není řešení a jako Chump Blocker tam ani nezvládne ve výsledku nic moc vymyslet, pokud by měl soupeř removal, ale my vidíme, že má Aldrun's Epiphany, takže Time Walk je jednoznačná jistota toho, že Blue zvítězí i v tomto kole. A bude postupovat dál, a to je velice zajímavá situace, co se stane ve Winners Bracketu. A to je to, že Blue bude hrát proti Trixiemu, to jsou dva kamarádi, pokud se nepletu, kteří...